teďko dáme takový poslední kouzlo, úplně jako třešnička na závěr. Paní asistentka Vanessa zmizí navždy. Navždy? Necháme to na zemi. A paní doktorko zaklínací kouzlo. Tady má rychu abrakadabra a Už nikdo není. Tada! Vidíte paní asistentku někde, já ne? konečně zmizla. Tak. Tady to konec. Tak mám vyslyšel. Ještě jednou. Okay, what's on Tak, a příští a poděkování. Chtěla bych poděkovat všem, kteří nás sponzorovali. Chtěla bych poděkovat kameře, paní Andreje Vočkové, potom bych chtěla podpořit techniky a asistence Míša Vočková a naše paní doktorka Mráčková, Markéta Horkáky, Marci Horka a samozřejmě taky já, Nela Fianová. My tři všem děkujeme, kteří nám něco půjčili nebo sponzorovali. A doufám, že naše herecká kariéra bude velmi úspěšná. Tak zatím. Ahoj!